Hej, Mure, říkej, co si, Mure, máš bare country, pane, drž píču a naplň ten bag. Hej, Mure, byl si na ně, dostal jsem tě nahoru jak pád. Hej, neříkej nic, neříkej nic, neříkej nic, hej. Mure říká, že na to máš, ale si močka. Hej, More, takže ti dám jednu a budeš zemi jako pes. More, na mě nemáš, jedu na výlet. Pojedu za Prahu, pojedu za Lovosice. Potom ti řeknu, no ty vole, dám ti štupu a zemi půjdeš hned. Hej. Hej, rodiče jsem nechal doma, sedl jsem do auta a jel. Potom jsem řekl, bez rodiny nejedu. Potom jsem řekl, že brachu sebou naberu. Řekl jsem, že ho naberu, vzal jsem ho sebou a daleko jel. Řekl jsem mu, že pojedem za hory a za kopce. Potom přišel ke mně a řekl, no ty vole. Dám ti, no ty vole, já tě sebou naberu, ještě mi tady něco bude říkat rád. Já ti dám jednu a k zemi půjdeš jako pán. On mi řekl, že přítelkyni nechal doma, mohli jsme jet s ní, ale on jí nemá rád. Řekl jí to do očí.